Na, Matti. Look, Lucy, ahoj, Lukášku, Matyášku, no povím mi něco. Matyášku, ahoj, tady, Matyášku, tady jsem, tady. Lukášku, ahoj. Ahoj. Maťo. No ahoj, Lukášku, no řekni něco, ahoj. Barany, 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 buď. Lukášku, Matyášku, že ti polektám na bříšku. Ano, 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 Lukášku, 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 ahoj. Ahoj, Lukášku. Lukášku. Kdo mi to tady povídá? Kdo mi to tady povídá? Povídej, kvete růže, podívej. To povídá Paťka něco. No kluci, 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 kluci. Kluci, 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 jděte. A tebe, a skočí, a ani se koukají do té kamery normálně. Haha. No ty to mají nějaký kondomy. No co je jako taká? Ty můj malý... Je to varata pasta? Ty už jsi ready, že? Na nějaké dobré jídlo. Na nějaké papu. Vy začneš normálně přidávat, pečo. Kolik tak měsíc ty chce to dělat? Ty kašičky, jako věci. Šestí. Tak to mají ještě čas, že? No, mají tři. Budou mít tři v úterý. Dneska je pátek, 15. ledna. A kluci mají 11 týdnů a 4 dny. Lukášku. Matyášku. Ale... Ole, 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 co se to tady děje? Kusí, kusí, kusí. Lukášku, řekni nám něco. No řekni. Řekni mami. Řekni mami. Mamínko. Mamínko. Matyášku, řekni maminko. O-u.
Mm-hmm.